Barbora Špotáková je patronkou týmu Asia Oceánie. Báro, jak si užíváte tuto novou roli? Jo, je to opravdu docela zábava, protože fandím společně s mládeží, která dostala taky Asii a Oceány jako já a evidentně se těší na ty závody na kontinentální pohár, což je jedna z největších akcí vůbec atletických, která v České republice kdy byla a kdy bude, takže opravdu je vidět, že si to moc uvědomujou, já to vím velmi dobře, já jsem se jí sama účastnila a jsem ráda, že tentokrát můžu být aspoň jako patronka. Jak jste sama řekla, vy jste se účastnila kontinentálního poháru, dokonce jste zvítězila v Oštěpu, tak jaké máte vzpomínky na Maroko 2014? No, není to zas tak dávno, bylo to jako skvělý v tom, že nezávodíte sám za sebe, že závodíte za tým Evropy, což je úplně jiný. Jediné, co bylo takový trošku negativní, že opravdu tam bylo strašně málo diváků, dá se říct vlastně nikdo téměř. Ale zase na druhou stranu jsem si jistá, že v Ostravě bude opravdu plný barák takzvaně a že v Ostravě to bude úplně o něčem jiným a na to se hrozně moc těším, že ukážeme právě světu, že tady budou opravdu ti nejlepší z nejlepších z celého světa závodit a že jim ukážeme, že v České republice opravdu umíme atletice fandit, o čem jsem přesvědčená. Bylo tu zmíněno několik novinek, co se týká například pravidel, tak na které z nich se vytěšíte nejvíce? No, já se velmi těším třeba na oštěp ženy, oštěp mužů, protože obě tyhle disciplíny dokazují to, že atletika je opravdu rozšířená po celém světě, že opravdu všechny ty kontinenty tam budou mít velmi kvalitní zastoupení, tím pádem ta soutěž bude velice kvalitní. Jo. A ty změny pravidel třeba v těch dlouhých bězích, no to si myslím, že bude hodně zajímavý, že to překvapí hodně lidí, no. A doufám, že to nebude příliš problematický pro ty samotný závodníky, ale každopádně pro diváka to bude určitě zábava. Budou se s vámi moci diváci setkat v Ostravě, nebo budete fandit doma s miminkem u televize? Ne, já samozřejmě doufám, že když bude všechno v pořádku, že se budu v Ostravě účastnit osobně a že budu i poměrně aktivní, no, že to půjde, že mi to prostě malý miminko dovolí, ale věřím, že jo, že v tomhle období by neměl být problém. Takže moc se těším a doufám, že přijdete se taky podívat. Děkuju moc.